Ahoj kluci, teď jak se vám líbí Gran? Gran je super. Geniální, město je hezký a už to tady začíná žít, takže je to pecka. A už jste si vybrali nějaký program, co byste chtěli vidět? Nebo jste řešili zatím jen soutěž? Paradoxně jsme řešili jenom program zatím. Takže teďka jdeme na LEGO, jestli se jo, jdeme na nějaký super workshop a máme to docela jako toho hodně naplánovaný, co bychom chtěli zažít, co bychom chtěli vidět, ale že kvůli ty soutěže nestíhneme určitě všechno, jsme aspoň něco jako úplně jako potřebujeme. Ale i tak si to myslím jako, že... Dostali jste brief, můžete nám představit vlastně, o čem je tentokrát? Brief jsme dostali od organizace, která se jmenuje Malaria No More UK. A úkolem toho briefu je zajistit nové partnery do příštího roku, kteří by pomohli tyhle organizaci fundovat tu jejich kampaň a na boj s malárií. Jo, a sekundární cíl je vlastně, jestli jsem to správně pochopil, získat 10 milionů liber. Tak.